Nejsem zrovna z toho dvakrát nadšený, že zrovna v novém videu, v novém roce, kdy jsme řekli, že konečně můžeme našlapat tu novou kariéru. A my se tady vidíme kvůli tomuto případu. To jako, nezlobte se na mě, ale mám v sobě teď spoustu emocí, nevím, jak to mám popsat, naštvaný, smutný, prostě nemám chuť na nic, jo. Co se to děje celkově s dnešní generací, je to normální třeba s Randym, když jdeme někde na kávu, prostě si zajdem, si sednout, pokecat, tak pomalu, místo aby jsme řešili nějaké pohodě věci, jo, zavzpomínali a toto, tak řešíme aktuální dobu, co by se mohlo stát. Tím covidem to je taky jedna věc, jo, teď prostě jsou situace, jaké jsou, teď vlastně vláda nám hází klacky pod nohy a toto. A teď jako se stane tohleto, já tady nechci v tomhle videu zbytečně znova otevírat to, co se stalo, protože to je humus, snad ten největší třídy všech tříd všech humusů. Dole v popisku videa budou odkazy na různé tvůrce, kteří se už k tomuto vyjádřili, u kterých já vím, že tohle vyjádření dělalo. Bude tam i jedno videjko od jednoho určitého člověka, které je fakt zajímavé a které je úplně suprově udělané, krom teda té situace, která nastala. A můžu vám říct, že ten člověk to tam vysvětlil fakt jako suprově. A já, jelikož jsem si teďka dal nějakou dobu šlofíka, prostě nechtěl jsem natáčet, nechtěl jsem prostě tvořit nic, protože fakt jsem si chtěl lehnout, odpočinout si a chtěl jsem si ještě udělat pár věcí, než se do toho celkově ponořím, protože jak jistě víte, tak kombinuju školu s prací, do toho vlastně ještě musím dělat tvorbu, do toho dělám ještě pro Kelvina grafiku, takže je dobré si v tom udělat nějaký systém, abych vůbec mohl s něčím začít. Já mám rád pořádky, já mám rád, když jsou prostě věci urovnané. A měl jsem prostě potřebu se k tomuhle tomu vyjádřit. Dámy a pánové, to, co se stalo, je obrovská hanba a zároveň humus, co se vůbec mohl stát. Jako 11 let a takhle si pod celý život. Jako... Já nevím, co vám mám na to prostě říct. Já jsem nevěřil tomu, když jsem to slyšel, že se něco takového stalo, tak jsem si řekl, jo, to zase bude nějaká ta... Jenomže tím, jak ten YouTube se začíná plnit těmi videí, jo, a těch vyjádření, tak jsem se podíval přímo i na zprávy prostě, protože jsem chtěl vědět a věděl jsem, že toto ve zprávách bude. A můžu vám říct, že čím víc jsem toho zjišťoval, tím víc se mi to hnusilo, až jsem prostě přestal a řekl jsem si, jako to nemyslíte vážně. Jako vím, že se dneska dějou takovéhle věci, že prostě děcka jsou hnusní, já to vím, já to vidím denně, když jezdím do města prostě, denně, když se procházím s kamarádama prostě, tak já to vidím. Teď vzhledem k tomu, že mám prostě ještě náladu úplně na houby, jo, prostě fakt se mi nechtělo, chtěl jsem si v klidu spočnout, tak ještě tohle to vlastně a úplně tohle video točím jenom čistě z toho důvodu, abych prostě všem řekl, že pokud jste jedni z těch, co si to zjišťou a nedej bože to sdílí dál, tak prosím, přestaňte. Protože vy si to úplně neuvědomujete, ale je to čistý fakt, je to šíření, dalo by se říci, dětské pornografie, a to si nedělám srandu. A to je trestný čin, dámy a pánové. Takže pokud znáte někoho, kdo tohle dělá, nahlašujte ho. Nebo pokud je to někdo z vašich kamarádů, tak si jim to snažte vysvětlit, abyste jim nedělali zbytečně peklo. Pokud oni si to nebudou chtít nechat vysvětlit, to je nahlašujte. Jako chápu, že kamarád, kamaráda by neměl potápět, ale v tomto uděláte správnou věc. A to mi věřte. Je to humus, já budu upřímný, já jsem viděl naštěstí jenom cenzurovanou verzi. Prej někde na internetu koluje ještě originál, panebože jenom smažte pro boha, jestli někdo k tomu máte přístup, protože to je hrozné. Jako už ta samotná cenzurovaná verze, jako no, já se omlouvám, ale ještě teď, jak se na to vzpomenul, ani mám husiku, že i potom mikinou, jako to je fakt humus, ještě se třepu, no, nehledejte to, smažte to, kdokoliv vám to posílá, snažte se mu vysvětlit, že to je velice špatná věc, a aby to okamžitě zmizelo z tohoto československého internetu a celkově ze světového internetu. Protože jakmile se něco dostane na internet, tak je to všude po celém světě pryč. Já vím, že ta oběť už se k tomu i vyjádřila, ale ne, to opravdu ne. Tady tohle zašlo až příliš daleko. Dnešní generace je prostě zvrácená, je hnusná, děti se k sobě prostě chovají hnusně. Já za mých let, prostě mladých let, když jsme šli kolem deváťáků, tak jsme měli respekt. My jsme museli jít úplně někudy jinudy v budově, aby jsme se jim vyhnali. Dneska vlastní prňáci prostě dojdou do píky, jako s prominutím, ale je to tak, jako pokud chodíte ještě na základní školu, víte, o čem mluvím. A celkově ty děti si prostě dneska dovolujou, ale že by něčeho takového mohlo být schopný, jako chápu, že ve většině tam hrál roli alkohol. Alkohol je svině,
Já osobně nekouřím, nepiju nic. Jo, to kouření ještě teda budíš, pokud je to klasická cigareta, proč ne. Ale nekouřím, nepiju prostě a jsem happy. Ten alkohol tam hrál a tím, že ona tam omylem rozlila tu sklinku a teď oni ji takhle surově zbyli, jako... Normálně já to nedávám. Ne, tohle je upřímné video, prostě chci upřímně prostě říct, jak to vidím já, je to prostě, je to nepopsatelný hyenismus, humus, prostě je to tak akorát na drousání nervů a bylo by dobré, kdyby to z tohoto internetu zmizelo opravdu co nejdříve. A to si nedělám sakra srandu. A to jsem chtěl, že nový rok prostě začne fakt suprově, že prostě už hodíme za hlavu ty věci, co se dějou. A ono to prostě nejde, protože ti lidi fakt nejsou normálně, teď nemluvím jako jenom o těch mladých, teď mluvím jako celkově, jako celek, beru ty lidi jako prostě jeden velký druh. Ta doba jde neskutečně do háje. Já vždycky si překládám ty věci, kdy děda prostě řekl, jo chlapče, dobře, už jsme se měli. Já už pomalu začínám chápat, co tou větou myslel a je to fakt. My už jsme se dobře prostě měli. A aby nebylo málo, vzhledem k situaci, která tu je kolem, tak ještě tady tohleto, to nemyslíte vážně. Denně se vraží, denně jsou autonehody, denně se někdo někde bije, denně lidé prostě umírají. Ta holka má doživotně už zničený život. Ona už to bude mít v hlavě. Vy si to neuvědomujete, ale pokud něco jako dítě zažijete, co je traumatický, tak se s tím potáhnete celý život. A to není pravda. Každopádně, znovu říkám, jestli znáte někoho, kdo šíří všechno, nedej bože, má vlastně přístup k tomu originálu, nebo celkově k těm videím, a ví, kde ty zdroje jsou, nechť je smaže, a jestli ne, a má potřebu to šířit dál, nahlásit. Bez ohledu na to, jestli to kamarád nebo ne. Jestli si nedá říct, prosím, nahlašte na policii České republiky. Tohle šíření pornografie a to je trestný čin. A už prosím, lidi, pokud vám není 18 let a pokud se neumíte spravovat nějak s alkoholem, tak ho raději ani neužívejte. Normálně mi je zlé, normálně jsem naštvaný a znechucený prostě. Já mám v sobě teď tolik emocí, že nevím, co bych jako dělal. A věřte mi, že stát se něco prostě příbuzným podobného a já bych pak zjistil, kdo za tím vším stojí. Sednu do auta a jedu za tím dotyčným si to osobně vyřídit. Nevím, jestli bych ho asi na místě dodělal, ale něco by, k něčemu by určitě došlo. Lidi, neblměte, je nový rok, snažte se prostě tu dobu, snažte se prostě celkově změnit ten svět k lepšímu, ne k horšímu. Já se normálně třepu. To není normální. Není.